Jsem Zlata Holušová, pobývám nyní na krásném rezortu Jasmin Hill na Srí Lance, kde teď právě svítí slunce, které jsme neviděli 10 dní, protože 10 dní neustále pršelo, byly obrovské bouře a vlastně popadaly elektrické vedení, rozbily se všechny cesty, takže my jsme tady teď doslova uvězněni a nemůžeme vůbec nikam. Rozbila se elektřina, rozhodilo nám to veškeré vodní toky a tak jsme se stali obětí vlastně docela velké přírodní katastrofy, kterou tady na Srí Lance nikdo nezažil. A většina našich lidí, kteří pracují na Jasmin Hillu, mají zcela zničené domovy. Milí přátelé, teď to vypadá naprosto idylicky. Sedím u krásného vodopádu, který tady ještě před 14 dny nebyl, představte si to. Sedím u cesty, která není a my jsme ztratili z obou stran obě příjezdové cesty, které se musí renovovat. Ale o co hůř, naši zaměstnanci a spoustu lidí v tomto okolí ztratili své domovy nebo je mají opravdu hodně poničené, protože ta spoušť, co na Srí Lanku přišla, je nejhorší za posledních 300 let. Rozhodli jsme se, že pomůžeme a vytvořili jsme sbírku, kterou chceme dát najevo, že Česká republika Srí Lanku miluje a miluje pomáhat a že tedy právě touhle cestou můžete pomoci i nám.